Sorry, borci, že jsem vás upálil. Takže čau lidi. A v dnešním videu budu hrát Či a kde je ten třetí? Pocketův turnaj No, trošku no. o nevím co, ale budu Dostatečný ho třeba. hrát, jen tak. No ale počkej, jak to, že tady není ten spam point? Borci, zkušte tam dobrovolně. Zkušte tam dobrovolně, já potřebuji něco zjistit. Počkej, nerespawnujte se, borci, nerespawnujte se. Víš? Nemáme se respawnovat. Nespawnuj se, borce. Tak. Dobrý, spawnuj vás se tady, dobrý, můžete. OK, dobrý, spawnuj vás to tady, nice. Je, Filo, je. Borci, budete se ještě někdo připojovat? Tak jdi na Lunar, to je jedno. Počkám chvíli klidně. Co zatím chcete dělat? Chill, Johnny, chill. Nic. Dejte si PvP. Nechci parkour. To je jedna z věcí, které nám fakt nejde. Tohle se nepůjde. Ne, chill, Johnny, to nevadí. OK, chvíli, počkáme. Fence. Ne, počkej, dáme ten bar. Tak uděláme takovou menší zábavu. Mohl bych se naučit asi psát. Bovneme space, OK. Nechci hajdovat ping. Pocket má 21 ping. Já mám nejmenší ping. To nemám, jako Pocket má větší. Ty kokos. To mě zajímá. Ten bych zdahnul. Šlo by to nějak. Jak bych dohrál Minecraft. Co je za bloky? Jsem v životě neviděl. Jsou nové technologie. Proč to nejde jako borce? Nějaký fíla se připojil ještě. Pocket tam dělá nějaký... Proč to nejde na ten obraz? Čarovní. Čus, a? Nějaký poušně. Poušně, co melu. Nějaký blbosti tam dělá. Já si skáču. Tak. Hej. Toxic. Hej. Já vím o tom, Zovius, čau. Tak. Jo, hnedka. Co to tam vaří ten Pocket? Pocket. Aha. Já myslím, že se hraje event, a ne, že tady je čekačka na parkour. XDSky bere. Tady máš tag. Oh, what the fuck? Ej.
Něm. HTTP zavináč a do pocket. Můžete... Jo, aha, to nevyskočíte. Čemu stick? K ničemu. Jsem umřel. Jste za mechaniku. Pocket, co jste navařil? Ne, borci, musíte. Je tady cesta někde. Je tu někde cesta. No vidíš, že Já na to chcípnu, na tu lávu. No ne, vůbec, vůbec. Tak možná nejsem tak mladý na ten parkour, ale já... Přerušíme. Kam to jdeš? Samo. To není možný. Já říkám, že toto není normální. To je stěj borci, to je na borci. Poslední pokus. Ok, a vás teďka upálíme, nebo tebe respektive upálím. To nešlo skočit. Hej, já přísám, Upálím ti znova. že tohle nešlo dát. Šlo to Zovious, nebo počkej, šlo to Toxic. Au, je to tak, no. Nešlo to ani náhodovat. Pokud se na tohle video díváš, oznamuji, že jestli jsi to viděl, tak to fakt nešlo. To nebude ten event, borci, takže... Ještě to nebyl ten event, to bych jinak byl úplně cooked. Lomeno TP zavináč A, pocket, lomeno clear zavináč A. 4, jo. Každý do jednoho rohu, borci. Každý do jednoho rohu. Děkuju za sticky pocket. Tak, 1, 2, 3, 4. Tak. Dáme to na 3 body, jo? Na 3 body. 3 vítězný. Jaké otázky si myslím? Žádné druhé, žádné prodloužování. Prostě kdo je lepší. Zvějouši. Jak to zkusil. Takže minus 5 bodů za... Tak to nebudu utíkat. Za útěk. Já jsem chtěl dohrát Minecraft, ale... Ne, sranda. Tak, je to pomalý, no. Bohužel. Takže, jako první dáme... Do jednoho rohu. Tak, Snídadí. klasiku. Nehejtovat. Kulísci. Do rohu. Tak. Do rohu smradí. Podívejme, jestli tohle půjde. Minecraft jsem hrál celkem před dlouhou dobou, ale myslím, že bych to nějak klačnout mohl. Tak. Nemusíte být v rohu. Jak bylo tě poté kopat bedrock? A nehitujte. Ne, to je event, legenda. Vyjde to udělat, takže dobrý. Golden. Yes, běžte kopat bedrock, borci. Ti lidi jsou tady na sebe úplně toxický, jako. Mně přijde, že já jsem tady, já se tady jmenuji Toxic, ale jediný z tady těch 3, cementů nejsem Toxic. Teď. Danke, vede danke. Nehejtovat, borce, jo? Tohle mi dá. Čekaj, 2. Do... Tak, borci. I... Jedna šance. Co se počítalo? To nikdo neviděl. Tak, uzavírám, běž. Jo, běž. Není Běž. další. Běž.
No, čet, Trochu poradím. Tak. To je ještě na borci. no tak tohle bylo hodně rychlý. Vím, že díky za ty coiny, kámo. GG. Toxic bohužel. Když to nedáte, tak to nevadí, když nedáte. Ale přišli jste o bod. Ne! No, tak to ne, toto ne, Mhm. toto ne, toto ne. O možnost. Toto není možný, toto není toto není normální. Jeden bod. Tak. Jako další si dáme PvP, jo. Jako další PvP. Jo! Kdo zůstane To je moje last, parketa. má bod. 3, 2, 1. Teď. Co to vůbec nebudu angažovat. To mě baví borci. Dáme wooden motičku. Vyhazu. Bylo? Hodil jsem wooden motiku. Pěkněte se na něj. Nebylo ve. Kdo to? Jak se mlátěj borci. No? Jako mě to absolutně vůbec neubíhá třeba. Co je zabijou? S fighting. Se nezabijete nikdy, nice, to neubírá. Jaj. Ježiš. Stop. Jo, dej mi meč, dej mi meč. Jo, děkuju paket, děkuju. Tak. 3, 2, 1, teď. Borci, tohle je best. Mě baví tohle. Čus Maro, čus. Do prdele. A to se nepočítá už, Someone ne? dead. To se nepočítá. Komu co to je? Počkejte, borci. Samo umřel, Toxic umřel. Počkejte. Stop. No tak Takže to... počkejte, takže. Fila má Samo 2 body. mimo, To Toxic jsem kouk. mimo. Jo, vyhrál Fila, no. Komu? Takže mám TP zavináč a do pocket. Takže Fila 2 body. Jo, Jaro. Takže Fila, ty teď nemůžeš získat bod. Ať mají šanci, taky mají mít nějaký bod. Pokud to vedou, tak to bude. Takže udělám ti tady leháro. Tak já budu jako dát, ale... Co mám dělat? Ten meč ani na mě nevytahuj. Chceš lehátko? Jsem tu jen já s Origomínec Laft. Kamu, tak ten tam má úplnou. Nejdelší kaktus, co jste kde viděli. Já tam jdu. Jen Filo. Jen Fila, pojď. Vyhoďte meče.
Ten s Vyhoďte. Zivou už se to hodně zlobí. Dobrý. Vyhoď. Vyhoď. Nezlobte. Čus dobrý, čus to Míko, dobrý. Tak, dobrý. Tak, co teďka vymyslíme? Co teďka, borci? Co byste chtěli? Kdo hitne má ban. Tak, jednoduchý borci. Jdeme na X-Kit. Ne, jdeme něco společného. Čus, tatko, čus. Dáme pozdní blok. Na 3. Kdo uhodne 3krát má bod. Mod nepoužívat pos. Nemyř na něj. Na ten blok. Či je vůbec na obrazu? Není asi. Položím ho sem. Jak je ten dia blok. Vždy. Ne, Tak to se připravím. Vždy ho Pokud položím sem, jak máš důkaz, že nečituje to na videu. chci přesný název. OK, tatko, OK. Asi jo, Tomíku. Jakmile položím, ok. Jakmile Daj hád. položím, můžete hádat. Ne. Jo. Toxic, jeden uhádl. Danke. Tak. Tak. Tohle mi jde. Jo. Nejitovat borci. Toxic. Uhádl po druhé. Děkuju Poké, děkuju kamaráde. Fíla. Kde je Fíla? Co tam budou dělat? Tak. Já vím Zoveus. Dej mi blok, který mám teď dát. Borci schválnou chvilku, nebo ne? Dobrý. Bohužel to Míku, no. Máš to jenom videu. Co? Dej mi jakýkoliv blok. OK. OK. Fail Zavěl. Wood? Jsem v životě třeba neslyšel. Znovu. Tak to je fakt hustý, jakože... Jak se jmenuje? Já nevím. Tav. Let's go! On to napsal špatně. Let's go! Musíš. Samo je to dvakrát F. Let's Okay, fucking takže go! toxic, jeden bod. OK, dovolená skončila. Let's go lidi. A neříkal za 3 body.
Jsem psal do chatu, ne, 3 body. Druhá nemá 3 body. Jo, však 3 body. Aha. Jo. Let's go! Ty máš 2, zabijou... Počkej, kdo to vyhrál, chat? Toxic. Počkej, co? A jo. Takže, co dáme teď? Fuh. Kdo mi nemáš, to jsi jen jednou uhádl. To jsi musel 3krát uhádnout pro 1 bod. Kdo mi první přinese Jungle Lock, má bod. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Perfektně načasovat jumpy. Okay, borci. Nemůžem podle mě moc daleko. A jo? No to je hnedka tady. Tak to jsem koupit. Udělám tady schody. Nevím, jak se to dělá, Johnny. Čus to nečus. Já jsem koupit, já jsem koupit. Blackka, díky za růži, brovský. Já jsem koupit. Let's go! Let's go, oni se mlátí! Co děláš? Co děláš? On glífuje. Hej, borci, mi nenapadlo. Mně nenapadlo, že to... To není fér, ale ne. Jo, daj Máro. Nebo nevím, už podle mě ne. Mně nenapadlo, že se budete hitovat, ale to je jedno, vyhrává Zovius, ne? To není fér. Tak jsme to ten chvíla. Jo, ale ten samou. Krát. Přijdu to znovu. Co jsem minus 5 bodů. Hej. No, funguje. Co to je, kam to si jde sebral? Ok, takže Zovius má 1 bod. Fila 2. Toxic. Fila 2, Toxic 1. Se námovej, hele, v pohodě. No, clear, zavináč. To navařil. Počkej, borci, nebyli jste 4? Ještě samo. Byli jsme 4. Kamo. Nedělaj. What the fuck? Hej, tak borci, já to nebudu dělat ty eventy, jestli budete tohle dělat. Já mám 1 FPSko. Já mám 1 FPSko. Já musím držet Včko. Mě z toho spadl Minecraft, ne? Ale se on jde napojit, sakra. Já mi taky zalagoval, no. Co se tam stalo, borci, na tom serveru? Mně to ještě nelíbilo. Lidi. Už mě to líbilo. What the Hej, jsi fakt idiot, kámo. fuck? Jsi fakt idiot, kámo, díky moc. Šedé. Tak Lidi. borci, poděkujte tomu idiotovi, který to udělal, mám tvoj IP nubetu, jo? Takže užívej, brácho. Můžu vám někde připojit. Kamu doufám, že jsi to aspoň užil. No.
beliefovat takhle prostě nevinný menší Nevím, kdo to byl. turnaj. Proč bys to prostě tohle dělal? Joinej mě to konečně. Zkazil mi to, Čeky. Nevím, Zavious. Tak jo, borci, poděkujte mu. Už ty eventy asi nebudu dělat. Sudačko. To fakt jako nemá slovo na tohle jako Nevím, kámo, no. něco říkat. Takže chat, tak to vypadá, že to asi tady ukončím. Protože jako tohle nemá cenu. Tohle už nemá cenu hledat. Jo, no a Počkej, brácho, sorry, kámo. Horský. Jo, ok. Jsi to zasloužil. to je fakt jako, toto nemá jako slovo. Já vím, Johnny, no. Tak nic, borci, já ty eventy v tom případě dělat nebudu, no, tak nic. Jo, nespadl zase. Nevím, Zavious. Nespadl. Asi jo, Filo, no. Ale jako, Na nás, Zavious, nevím. proti tomuhle jako Nebude výzku, kašlo na to. asi nic neuděláš. Jste close, no. Ok, tak doufám, že se vám tohle video líbilo. A nebo budu to dělat ty eventy, ale ne přes TikTok. Seru na TikTok. A takže se mějte a čus.